Moje manželství bylo šťastné. Martin byl pozorný manžel, podporoval mě všechno. Hvězdné obsazení, napětí a nečekaná zápletka. Nový rok odstartuje scénáristka Alice Nillis a režisér Tomáš Mašín natáčením nového filmu Nemá tajemství. Půjde o první detektivní drama Alice Nillis, ve kterém si hlavní roli zahraje slovenský herec Marián Mitaš a herečky Jana Plotková, Milena Štaňmaslová a Magdalena Borová. Výběr herců se mi líbí. Myslím si, že to není prvoplánové obsazení. A že jako odpovídají těm charakterům, takže já se jenom těším, až uvidím, jak se jim v těch postavách líbilo nebo nelíbilo. Veterinář Martin ztratí v důsledku těžkého úrazu možnost komunikovat se světem a svět s ním. Zůstává ale obklopen ženami jeho života, manželkou Erikou, maminkou Danou a veterinářkou Janou. Jejíž kůň způsobil Martinovi úraz. Právě oni po Martinově smrti vypráví jeho příběh plný nečekaných obratů a malých lží. Každá z žen má totiž svou verzi událostí. Základem příběhu je kriminální vyšetřování, vyšetřování úmrtí. A my se vlastně postupně během toho, jak se film bude odvíjet, budeme dozvídat příběh hlavních hrdinů, ale z různých stran. To téma se mi líbilo. Líbilo se mi, že to je dramatický, že vlastně je to jako ta struktura je vlastně opřená o kostra toho příběhu, je opřená o ty výslechy. Že se částečně vracíme jako ve flashbackích a do historie vztahu těch ústředních dvou postav, že hlavní postavy jsou vlastně tři ženy a jeden muž, a přičemž všechny ty ženy jsou k němu v nějakém jako vztahu. Scénář psala Alice Nillis přibližně rok. Těžké téma, které scénáristka konzultovala i s lékaři a dalšími odborníky, vyžadovalo to pravé zpracování. Marián Mitaš i jeho kolegové strávili mnoho času studiem poruchy řečové oblasti mozku, takzvané afázie, která hraje ve filmu důležitou roli. Setkali se i s lidmi, kteří s tímto poškozením žijí a jejich blízkými. Jako, ne podtexty, já vím, co se on asi snaží říct, ale co mu z těch úst vyjde. Prostě to bychom měli nastavit asi dopředu, aby to prostě nebylo směšné, aby ty zhluky písmen nepřipomínaly třeba, já nevím, italštinu nebo perštinu nebo něco, aby to prostě nebylo směšné. Takzvaná afázie ovlivňuje život nejen Martina, ale i žen kolem něj. Nebýt jí, zůstaly by jejich lži skryty. Rovnoměrně rozdělený mezi ty čtyři postavy, že každá si řeší jakoby svůj díl viny třeba na té situaci a svůj vztah k té postavě toho Martina, který teda po tom úrazu vlastně paralyzovaný, touny jako možná daleko horší formou, než kdyby byl paralyzovaný jenom fyzicky, tím, že nemůže komunikovat, vlastně nerozumí. Celý štáb si prošel náročnou přípravou na natáčení. Jana Plotková trénovala běh a společně s Magdalenou Borovou také jízdu na koni. Jezdila Jana Plotková, nakonec i já jsem se svezla a je to tady hrozně hezký, z těch koní jde síla a klid. Já vlastně skoro s koňmi zkušenosti nemám a tím, že jsem ani nevyrůstala s koňmi, tak vlastně pro mě to obrovský zvíře má strašný respekt. Vlastně, ne, že bych se ho bála, toho koně, ale mám pocit, že jsem taková velmi opatrná. Celým filmem provází vyšetřování vraždy dvěma policisty. Kdo může za Martinovu smrt, bude chtít odhalit Igor Chmela a Jan Révaj. Zásadní postavou příběhu je i psychiatr doktor Zvolský, kterého si zahraje Jiří Havelka. Díky své zálibě v neurologii se do role může skutečně opřít. Protože ten mozek vlastně moc se dá zkoumat víceméně od pradávna jenom skrz úrazy, že jo. Dneska už máme magnetické rezonance a takhle ty první jako pokusy zjišťovat něco hlubšího o fungování mozku jsou vlastně proto, protože se někdo udělal díru do hlavy, projela mu jí tyč nebo něco a změnila se mu trochu osobnost, ale žil dál naprosto jako normálně, když mu tam kus chybí a prostě. Příběh je vyprávěn z různých úhlů pohledu, mění časové roviny a divák pravděpodobně změní názor na Praha během filmu hned několikrát. Začátek natáčení je naplánován na 1. lednový týden. Tajemství má v sobě vždycky záhadu, jako prostě to je vlastně obrazotvorné slovo. To nemá, tu záhadu posiluje, jakože že to vlastně tajemství na druhou, což jako je skvělý.